Tak. No a já bych tom byl ještě, co se týká toho Ruska, tak já, když jsem vlastně jezdil tady v 90., když takhle přeskočím, když já jsem se tady setkal s mnohými záhadami, jo. Byl jsem tady třeba, to bylo ve městě Oktябrský, 2000 kilometrů za Moskvu, kde jsem jezdil, a byl jsem třeba zván na návštěvy, tedy byli různí podnikatelé, kteří mě zvali, a ředitelé firem, a říkali mě třeba, když nad Oktябrským byl třeba létající talíř obrovských rozměrů a byl tam 2 hodiny a všichni ho viděli. Normálně racionální lidé mi tohle hovořili a byl velmi blízko. A viděli to děti, viděli to dospělí, viděli to prostě všichni z toho města. No a takže já jsem vlastně tady už jako řidič kamionu poznával různé záhady, ale je to, ty záhady jsou na zkoumání na roky, roky. A dneska jsem zrovna dostal ještě z Chakáské republiky od průvodkyně krásnou fotografii pyramidy, která tam někde jsme nebyli ještě, která měla přesné tvary. Nebyla tam uvedená výška, ale je možné, že podle toho, jak jsem se díval, podle těch kamenů a rozměrů, že by ta výška mohla být okolo 200 metrů. Jo? A takže toho tady moc, těch pyramid tady bude na desítky, ale na stovky. Na stovky, jo? Celé Tajze. Pod Tajgou jsou obrovské města ještě dávných, nejenom dávných kultur Tartarie, ale ještě třeba elfů, jo? Protože elfové šli z Anglie, putovali původně elfové do západní Sibiře. Všiml jsem si, že v Omsku, když jsem pozoroval některé lidi, tak mají tam ještě určitý gen, elfí gen, aniž by sami o tom věděli. Jo? Lze to pozorovat, lze to vysledovat. A takže je to taková směsice, jak jsi říkal na začátku, mystérie. Celé Rusko, je to jiná realita, je to něco, co přesahuje běžný rytmus života, tak jak ho známe u nás v České republice nebo v Evropě. A přitom na těch školách nás učí, aby jsme jako vidíte dneska, jak se máme dobře, aby jsme měli pocit, že jsme legendami dnešních dnů a v dávné době jsme byli nějaké opice, ale ve skutečnosti ta přítomnost, kterou žijeme, je to nějaký kriminální systém spravedlnosti, jo, který žijeme a je nám to předkládáno jako krmení pravdy a je to samá lež. A je potřeba z toho postupně vycházet všemi možnými směry a rozvíjením se. A Rusko je na tu aktivaci těch instinktů hodně velmi, velmi zajímavé. Velmi zajímavé, protože tady s každým člověk může hovořit, ať je to řidič autobusu, tak může mluvit s ním o filozofii, ať je to tady zápasník, jakýkoliv zápasník bojového umění, tak to jsou velmi inteligentní chlapi, jako například Alexander Karelin, je to trojnásobný mistr olympiády, který měl vyhrát 4 olympiády. Já jsem viděl jeho boj, když zápasil o výhru čtvrté, kdyby byl čtvrtý člověk na planetě, teda první člověk na planetě, který by vyhrál 4 olympiády a na body vyhrával, ale nedali mu to, protože rozhodčí to není měřitelné jako metrem, jo, a nedali mu to. A když jsem pozoroval, jak filozoficky dokáže odpovídat, jak moudře dokáže odpovídat na otázky, když jsem, nebo další zápasník Fedor Emelianenko, položili mu třeba takovou otázku. Oni jsou dva Emilienkové, je Fyodor a ten brácha jeho, no. Tak. Alexandr Emelianenko je jeho brácha, ale oni jsou rozdílné povahy. A ten Fedor Emelianenko, když mu dal položili otázku, jak to, že jste po tolika letech prohrál? A to byla redaktorka nebo komentátorka, jo, teď nevím, jestli redaktorka, mu položila tu otázku a on se na ní díval a zrak odklonil a řekl, protože to mělo tak silnou energii, on odklonil ten zrak a odpověděl,
musíte padnout, abyste znovu stali. To je Fyodor, no. On je legenda, jasně. No. takže ve dvou slovech, nebo v jedné větě, obrovská moudrost. Ale lze to pozorovat, že oni vlastně, když zápasí, u něho není žádná agrese, když to vypadá ten zápas velmi agresivně, ale on všechno to je s duchem bohatýra a vlastně kamaráda, dalo by se říct, a lze pozorovat i jejich mentalitu v boji, jo? Jejich chování vlastně těch zápasníků. Když byl Ivan Podubný, vlastně to je krásný film, Ivan Podubný, to ať se na to třeba i v ruském jazyce podívají, protože to se krásný film natočený, kdy ještě při Sovětském svazu Ivan Podubný odcestoval do Ameriky a všechny zápasníky, všechny přepravil. No a oni tam různě švindlovali a tak dále proti němu. No a byl to krásný film, jak on měl to srdce toho bohatýra, to dobré srdce a zároveň se setkal s takovými podrazy, které tam probíhaly, co se týká financí, co se týká peněz a tak dále. Takže pozorovat vlastně to Rusko z té strany toho boje, jo, je hodně zajímavé, ale zároveň ne jako boje síly, ale zároveň toho srdce a zároveň toho citu. Takže ono to obsahuje, ten boj obsahuje velký cit, což je takové zvláštní cit, žádná agrese, ale velký cit při tom boji. Tady třeba Najdan, který tady seděl, tak je velmi citlivý kluk, ale zároveň jsem ho viděl, jak zápasí, je úžasný zápasník. Kope pěkně do výšky, silně. A zároveň jako s bratrem, kterého má vlastně, oni jsou tři děti, nejmladší holčička. No a on je velmi dobrý zápasník, technik. Radomír, já ti dám za pravdu, protože svýho času jsem sledoval ruský MMA zápasníky a mě to nedalo, já se díval i na jejich horoskopy a jak na tom byli, když měli slavné výhry a slavné prohry. Jo? A já si tam všim pro mě zvláštní věci, že ty horoskopy zdaleka nebyly tak silový a v takové tvrdosti, jak bych čekal. Naopak to byly horoskopy jakoby oslabených kluků, který se pustili do toho, to oslabení nebo i tu ženskou polaritu prostě kompenzovat a vyrovnat. Jo? Ale tím, že je tam jak ta ženská, tak mužská síla, tak ve finále je to velmi zajímavý pak nasledování, no. To říkáš velmi hezky. Řeknu k tomu jenom takovou věc, když přijdou třeba, já v České republice dělám konzultace s lidmi a přijde třeba za mnou žena, která má syna, jo, a je rozvedená a vychovává syna a dává do něho ženský princip, jo. A tak já jí říkám, dávejte ho na bojové umění. Tak, zápas, ano. Bojové umění, aby dostává a trenéra, který nahrazuje určitým způsobem otce v té mužské síli, jo? Když nemá kontakt se svým otcem. Takže to je velmi důležité, protože potom se stává to, je to častý problém, kdy vyroste takový kluk, který je s tou maminkou a ona do něho dává pořád tu ženu. Tak on je tak změkčelý, že potom je něho navazat vztah. Tam bývá i, prosím tě, nerad to říkám, ale tam bývá často křivost charakterová. Ano. Neříkám, že zákonitě, ale tohle si ty ženy neuvědomujou, že jo, toho synečka si chtějí vymazlit, přivlastnit, ale oni z nich potom vyrůstají prostě malí zmrdíci, jo. A tohle máme, prosím tě, společný. Já svým klientům, mužům, nezřídka i ženám, doporučuju zápas, najít si trenéra, radši teda jitsu, jo, ten box je přeci jenom ty kapiláry, cévy v hlavě, má to svou citlivost, ale jitsu prostě pokládat na žíněnky, dostat dolů, zafixovat, jako krása, jo, protože tohle mi připadá být pro charakter, odvahu a sílu ta nejrychlejší cesta.
A já tu mám výpadek internetu. Už jsem zpátky. Ahoj. Vidím vás. Dobrý. Takže, jo. Takže je to přesně tak a řešíme to velmi často. Jo? A je, nejhorší je to, když vlastně to jenom jednoduchý jedináček. Je to, je to nejtěžší. Samozřejmě to jsou rozenci, když jsou bratři, je to super, když můžou se poprat mezi sebou v tom dobrém, jako, jo? Po zápasy, jo? V tom dobrém. No a tady třeba, když je šamán, tak oni to mají tady tak, ve výchově. Když se třeba proviní holčička, tak on jako otec se na ní nesmí zlobit, aby nedostávalo se té mužské síly do té holčičky, aby zase muža nevyrostala, tak on musí říct své ženě, aby napomenula jo, tu holčičku, že dělá něco špatně. Jo. Samozřejmě někdy je to nevyhnutelné, když u toho není tam maminka nebo ta jeho žena třeba, jo, tak musí to nějak jemně, velmi jemně to sdělit, tu chybu, kterou ta holčička, to provinění třeba, co udělala, nebo takhle, aby, ale velmi opatrně, aby se nedostával ten mužský princip do té holčičky. A zase, když jsou kluci a zlobí třeba kluci nebo něco provedou, tak a je, není u toho vlastně třeba otec, tak ona potom musí ta maminka nebo ta žena říct partnerovi, teďka oni udělali toto, to říká chlapem, jo? Aby ta mužská síla tam byla vyrovnaná, aby se dostávalo do těch kluků ten princip toho muže. A je to velmi častý problém. Já, když jsem byl malej kluk, tak v České republice jsem byl svědek toho, když třeba trenér gymnastiky, který velmi tvrdě vlastně vedl svoje svěřenkyně, holky, a dostávali ty holky mužský princip, strašně mužského principu. A tyto holky, když vyrostly, tak měly zase problém s muži, protože válcovali tou mužskou energii. Jo. A byl jsem toho svědek, protože on byl fakt tak hrubý, že když udělali špatně cvik, tak je řezal po nohách rukama velmi tvrdě. Takže jsem byl toho svědek, jak to celé funguje, a měl jsem možnost pozorovat z psychologie tyto ženy a jejich životy, jo, jak to funguje s muži. A je to dost špatný tady tohle. Takže když je potřeba, když je trenér, tak musí, když je muž trenér, tak aby trénoval muže. Když jsou holky, tak aby trénovali ženy. Dobrá poznámka. Jo, díky za to. No, tak... Přátelé, já bych tam vytáhnul už nějaké poslední téma, které by nebylo úplně velké, protože tu délku našich pořadů nastavuju tak, aby se naši posluchači těšili i na příště. Nepřesytit je, tak možná i směrem k Filipovi tam pošlu malou otázku, co Filip prožíval v posledních dnech. No, já upřímně si řeším ten mužský princip. Si řeším svoje věci. Upřímnost se cení. Hele, my si ho řešíme každý chlap, buď v klidu, ale ty to řekneš i na kameru, takže jako kudos, jo, zásluhy máš, no. A to vidím taky v České republice. A sám jsem se vlastně zalékl toho u sebe a myslím, že cesta do Ruska je docela dobrý způsob, jak to si obnovovat a inspirovat se. A jinak já se teďka pořád učím. A nechci moc... Vypadá, ty tam máš pokoru, člověče, to je krása. No. Vypadá, že teď rozumím těm věcem, učím se. Ty obřady jsou velký, úžasný. Teďka jsme tady v krásné jurtě. I teďka cítím tlak na hlavě. No je to učení. Je to učení. Já si musím sám doplnit historii. Doporučuji to každému. No. Vědět. Znát věci. Hele, já se vás zeptám, Filipe, díky, jo. Zeptám se, co máte v plánu v příštích dnech?
No tak v příštích dnech my vlastně už budeme dělat postupně teďka rodové rituály. Čekáme na díly na auto, budeme Ještě opravovat. čekáme na díly na auto, to spravíme. Takže kdo by nám chtěl zase přispět, budeme moc rádi. Já děkuju každému divákovi, divačce, který se ustrne a na číslo účtu, které napíšeme dole, kolegy trochu podpoříte, protože nejsou sponzorováni, není tam žádný peníze prostě velký od někoho ze státu, vy to všechno dáváte z vlastní kapsy prostě. Hele, díky všem, jo, velká úcta. Děkujeme za každou korunu, jsme vděční všem lidem, kteří nám pomohou. A my vlastně točíme celý ten dokument, máme asi 600 videí na to už víc. Víc jak 600 videí. Máme přes 20 hodin materiálu už natočeného. Takže chceme všechno v Česku zveřejnit, sestříhat, zveřejnit. A ono je toho, co je v plánu, je toho strašně moc. Já ti ještě řeknu takovou perličku. Já bych ještě než ty plány třeba rozjedeme, ještě příště si řekneme, ale já bych se ještě vrátil. Ty jsi zmínil minule o Pavlince Brzákové, jo, která vlastně měla nebo má velké zkušenosti ze Sibiře a s kulturou sibirskou a se šamany a napsala, tuším, 16 knih, které napsala a my spolupracujeme s Pavlinkou. Když v Česku jsme dělali rituály, tak já řekl, co se třeba stalo, přímo takový krátký příběh z duchy. A Pavlinka, v Česku jsme dělali rodové rituály a já jsem říkal, poprosil jsem Pavlinku, já říkám, Pavli, prosím tě, já musím nutně odjet. Pomohla bys mi překládat na rituále, protože na rituále to vlastně funguje tak, že potřebujeme mít překladatel. Tam to funguje tak, že je tam jeden duch, který překládá do staroboriackého jazyku, ten duch to předloží našemu asistentovi, který je odborný na staroboriacký jazyk, zároveň umí rusky, přeložíme to do ruštiny a já to z ruštiny překládám do češtiny a my jsme, když tam jsem nebyl já, tak tam byla Pavlinka. No a co se stalo? Pavlinka byla na jednom z těch rituálů, dva rituály překládala. A těch rituálů tehdy bylo, na tom místě jsme dělali, myslím, 25 rituálů, pak jsme dělali ještě na jiném místě rituály a poslední rituál, to jsme dělali na Šumavě, a poslední z těchto rodových rituálů přišel duch, který se díval a říkal, já jsem byl u toho, a říkal, já vidím, že tady byla Pavlinka Brzáková. Jo. Protože on telemetricky se může zpětně podívat v obrazech, všechno, co se žilo a tak dále. Všude se může podívat. Jo. Byla tady Pavlinka Brzáková a já, když jsem byl ještě ve hmotném těle, tak ona byla na Sibiři a já jsem odložil tělo zhruba před 30 lety. Jo. A pozdravte. Ona tam nebyla tehdy, jsem byl já. Pozdravte Pavlinku, že ji zdravím a je škoda, že tady není, že by si s ní popovídal jako duch. A já říkám, že teda nechám Pavlinku pozdravat, že ji zítra zatelefonuju, protože duchové, oni vědí, že máme telefony v nějaké krabičky, které takto fungují. No a já jsem na druhý den zavolal Pavlince na telefon a řekl jsem jí, ahoj Pavli, víš, kdo tě pozdravuje? Hadej, já jsem říkal, hadej, kdo tě pozdravuje? A ona říká, ne, nevím, fakt nevím. A já říkám, Kytka, já tě pozdravuji. A já říkám, to je jeho přesnívka, ale ve skutečnosti on si nerád, když byl za života ještě, tak neměl rád tuhle přesnívku, oni mu tady nic říkali, toto přesnívkou. A já říkám, Pavlinko, jo, já říkám, no, tě pozdravuje. Ona říká, Pavlinka, jo, to. No a já říkám, vzpomněj si, Pavlínku, jak se jmenovala svojí jménem. Já ho mám v deníčku napsaného, já si teď nemůžu vzpomenout, a já jsem ten deníček neměl otevřený 10 let nějak, jo? Já si nemůžu vzpomenout. A já jsem mi připomněl, Lapso, jmenoval se Lapso. Tak ona, jo, Lapso, jo, už si vzpomínám. Takže takový příběh s duchem třeba, takový krátký příběh. Takže je to takové zajímavé třeba, jo, co jsme zažili s Pavlinkou, když si o ní mluvil, já nebyl minulý čas nebo prostor o ní hovořit, no ale Pavlinka s náma spolupracuje a nejenom, že včera zrovna jsme si psali, protože nikdo z diváků ani neví, nebo málo kdo to ví,
že my v České republice jsme se setkali ještě se šamany z kmene Kogi z Kolumbie. A dříve, když kontinenty byly spojené, tak v dávné době, než se roztrhli a odpluli, tak v dávné době vlastně všichni šamani pracovali na jednom kontinentu a tito šamané z Kolumbie, z kmene Kogi, o kterých je mnoho dokumentů natočeno, jejich poselství, tak jsme se setkali v České republice spolu. Zrovna včera jsme spolu mluvili, předčerešky jsme spolu hovořili z Kolumbii. No a zajímavé, o co jde, jaká je pointa toho, že v budoucnu budeme spolupracovat a vlastně spojíme ty kontinenty dohromady na té vlastně šamanské cestě, jo, energeticky spojíme tyto kontinenty tak, jako byly v dávné době, ale jiným způsobem. Jo. On původ tak je jeden. Celé osídlení severní, střední, jižní Ameriky se odehrálo skrze zamrzlý Beringův průliv, takže my se stále bavíme o jednom zdroji. Ano, je to stále stejné. Navíc je zvláštní, že duchové potvrdili, že kolumbijští šamané mají 60% stejný gen jako buriati. Je tam 60% stejného genu. Jo? Takže ten genofond je zhodný a vždycky kolumbijští šamané z Kogi hovořili o nás jako o mladším bratrovi, který dělá nerozumné věci v té civilizaci. A když se setkali tady se šamanem ze Sibiře, tak říkali, my tobě nemůžeme říct, že jsi mladší bratr, ale ty jsi náš velký bratr. No, tak to bylo takové hezky. A zajímavé je to, že než jsme se setkali na našem území, což je, jak říkám, tady je energetický systém, Československo je srdce a Jižní Amerika jsou plíce. A pak jsou další orgány, ta planeta je vlastně jako lidský organismus. A zvláštní je to, že než jsme se setkali s kolumbijskými šamany, tak rok předtím jsem hovořil se šamanem, s naším šamanem, který říkal, že duchové řekli, že za 4 roky dojde ke spolupráci s kolumbijskými, neříkal s kolumbijskými, ale s šamany z Jižní Ameriky. To řekli duchové. To je za chvíli, to uteče jako nic, ty 4 roky, to je krása. No. A to už bylo vlastně řečeno před rokem a něco, před rokem a vlastně v loni jsme se setkali s těmito kolumbijskými šamany, což bylo ten rok předtím, nebo ten půl rok předtím, tak jak to řekli duchové, tak jsme se setkali a to bylo v loni na našem území. A když jsem vezl z letiště našeho šamana, tak on mi vyprávěl podrobnosti, jak to bude probíhat. A tady je důležitá věc, že když se spojí ta šamanská práce s těmito nebeskými šamany, tak se dá upravit ekosystémy na planetě s velkými bohy, s velkými duchy v tom spojení. Samozřejmě na základě naší zodpovědnosti, a kterou je potřeba rozvíjet. A ta spolupráce k tomu potřebují právě kolumbijští šamané z Sibiř, protože zde největší jezero, oni pracují s vodou a s duchem vody je hodně zajímavá práce, je to složitý rituál s duchy vody a pracují s tím jak kolumbijští šamané, tak sibirští šamané, navíc s duchem vody. Když se dělá rituál, tak on dokáže vyléčit velmi těžké kožní choroby, jako je třeba lupenka. Já jsem do toho svědek, kdy je to velmi složitý rituál, musí zase atributy jsou zcela odlišné a přitom spouštění vlastně toho ducha hospodáře, který má na starosti veškerou vodu na planetě, tak on potom dokáže zajímavé věci při tom léčení, ale ten rituál je hodně jako nebezpečný, ale tam musí být všechno přesně tip-top, protože je to velký živel a nesmí dojít žádné chyby. Musím jenom potvrdit, že i včera ta příprava na ten rituál s tím velkým duchem, kterou tady říkám, nesmíme jmenovat, tak byla velice precizní. Jsme tady 6 stromečků, každá větvička musela mít nějakou barvu,
Bylo to jako vyčerpávající práce na celý den tady, bylo investice, nasměřovalo se to na severozápad, potom v dokumentu to tam ukážeme a potom, jak se spouštěl ten velký duch, tak to byl zážitek, který jsem jako zažil prvně v takovém měřítku a obrovský respekt, obrovský respekt tady k těmto silám. To. A tady ty klíče, jo, když jsme se hovořili o tom, že vlastně šaman je nebeský kovář, tak má vlastně klíče k těm nebesům, k různým těm nebesům. Přátelé, v nejlepším končit. Já tu naše dnešní vysílání rozdělím na dva díly, i proto, že v příštím týdnu zatím nemůžu s jistotou slíbit, zda budeme vysílat. Já se budu vracet z Katalánska, kde s mladším synem máme něco v úmyslu. Takže zůstáváme ve spojení. Vám všechno dobré. Díky za to, že otevíráte tento svět pro nás, zvědavé, kteří jsme na místě dosud nebyli a možná nikdy nebudeme, uvidíme jak do. A kolegové, žehnám vaší cestě. Tak teď děkujeme, zdravíme všechny diváky, loučíme se a jsme ve spojení a těšíme se na další setkání nás všech a v té pomoci nás všech. A chtěl bych sdělit divákům, že kdo bude mít nějaký jako dotaz, klidně napište pod komentáře, my je všechny dáváme od sebe, vždycky evidujeme ty kvalitní dotazy samozřejmě a tak no vlastně všechny ty nekvalitní z jisté roviny prostě na ně budeme odpovídat, ale zatím tomu ještě nebyl prostor, tak nám chvilku ještě dejte na to. Odpovíme. Taky ještě, bude víc ještě. Ještě se omlouvám za to, že neodpovídám na Facebook, protože mám ho vlastně vypnutý tady, protože nemám VPNku, mysleli jsme si, že to nějak zvládneme tady v Rusku, ale není třeba, pánové, v klidu, na to bude dostat ještě. To mi nezlobí, když jim teďka na Facebook nebo neodpovídám, takže prostřednictvím tohoto videa se omlouvám. A jakmile přijedu do Česka, takže to zvládneme a všechno si tam řekneme i přes Facebook, potvrdíme si tam a tak dále, řekneme si co a jak. Takže děkujeme. Díky za dnešek. Děkujeme se na další setkání. Perfektní. Ahojte.